Krásný den. Vítejte u sledování posledního lednového expresu Hradce Králové. Dnes se podíváme na nové parkoviště u fakultní nemocnice a máme i něco pro školáky s dobrým vysvědčením. Parkoviště u Hradecké fakultní nemocnice je v provozu. Vzniklo tak víc jak 200 parkovacích míst pro pacienty. Parkování v areálu nemocnice dlouhodobě trápilo nejen pacienty, ale i návštěvníky. Radnice proto hledala možnosti, jak tento problém vyřešit. A vybudovalo se provizorní parkoviště. Zatím je bezplatné. Do budoucna ale město ještě jedná o spoplatnění přímo s nemocnicí. Jsme se snažili hledat řešení, jak tuto věc usnadnit. Dostali jsme vlastně svolení orgánu k tomu, abychom vybudovali to provizorní, ale parkoviště na pozemku města nedaleko nemocnice. A když jsme přemýšleli, jak tedy je využít a jakou formu toho parkování tam realizovat, já dlouhodobě prosazuji myšlenku, že to, co město za své peníze vybuduje, nemůže dávat všem úplně zadarmo. Proto jsem požádala, aby zde bylo nějakým způsobem zajištěno placené parkování, byť samozřejmě s nějakými přiměřenými náklady nebo cenami. Parkují tam lékaři, zdravotnický personál, parkují tam návštěvníci a pacienti. A v poslední době máme stále více signálů, že pacient, který je třeba imobilní nebo má problém dojít dále, nemá možnost zaparkovat blízko zařízení budovy nemocniční, kde potřebuje vyhledat ošetření. Parkoviště je na východní straně areálu mezi nemocnicí a Zborovskou ulicí. Kapacitu má 205 míst, a to včetně 8 pro zdravotně postižené osoby. Doposud auta stála přímo na zelení na nábřeží Labe. To se díky nové parkovací ploše změní. Jednáme s nemocnicí o tom, aby vymístili některá svá auta mimo areál, zřejmě na toto parkoviště, abychom vyhověli hlavně požadavkům pacientů. Celkové náklady na tuto výstavbu, a to včetně projektu a stavebního dozoru, vyšly na víc jak 11 milionů korun bez daně. V tuto chvíli se řeší instalace závor při vjezdu a výjezdu. Za dobré vysvědčení budou mít děti zdarma vstup do akvacentra v Městských Lázních. Pokud školáci přinesou ukázat vysvědčení na pokladnu akvacentra a nebudou na něm žádné čtyřky nebo pětky, dostanou vstup zdarma klidně na celý den v doprovodu dospělé osoby, která si vstup ale zaplatí. Akce je určena dětem do 10 let a bude probíhat od pátku 31. ledna až do neděle 2. února. V Královéhradeckém historickém centru přímo na Bílé věži cvičili profesionální hasiči z Hradce Králové. V rámci výcviku se zaměřili na záchranu nemohoucí osoby, kterou postihly náhlé zdravotní komplikace, ale také osoby demonstrující úmysl sebevraždy. Nácvik dopadl na výbornou a hasiči zákrok bezpečně zvládli. Na jaře odstartuje stavba sportovní haly na Pouchově. Kromě zázemí a prostor tělocvičny bude v místě vybudováno také 46 parkovacích míst pro automobily. Do nové sportovní haly s parkovištěm chce město investovat téměř 47 milionů korun bez daně. Tělocvična bude vhodná pro klasické halové sporty, jako je basketbal, badminton a podobně. Rozměr haly totiž odpovídá dvěma volejbalovým hřištím. Radnice je nově majitelem prostor a bude tak ještě řešit, kdo je bude provozovat. Zřejmě to bude tělovýchovná jednota, protože jí bude sloužit. Zachováme zřejmě ten systém, který tu byl. Pokud vše půjde podle plánu, stavba se zahájí během dubna. První sportovce pak hala přivítá zhruba v polovině roku 2021. A touto reportáží se s vámi rozloučím. Už pro vás ale připravujeme další díl, u kterého se na vás za týden opět těším. Zatím se mějte krásně a brzy na viděnou.